Nyní pokračujte rovně. Také auto si zruší. Pokračujte rovně. Dívej se, jak to má zrušené. Pěkně mu dal na šup. No, taky jsou. Proč nejde? Nevím, proč nejde. Však tady máš to oranžovou, tak proč nejdeš? Nevím. Ona tam měla Dčko napsané. Tam je červená tam, to není červená tady. Tak pruhni na mě. Jeď. To máš oranžovou. To říkám Dčko. Připojovat do prdele 3 kilometry.